týpek mi poslal psa, co jebe ženu, to jsem taky viděl hodněkrát. To zajímavý, no, vždycky jsem byl úplně nasrnej, kámo. Proč ten pes šuká a já ne, omg? No, asi si udělat jídlo. Jsem hrozný nervy, kámo. Někdy třeba, kámo, jsem koukal na takový filmy, kde třeba je starý děda, šuká nějakou mladou holku a ta holka prostě dělá, o ne, dědečku, nešukej mě. A já jsem hrozně měl v hlavě, jakože bych tam přišel a řekl bych, ty starý sráči, nechybej, bych jí pleskl, teda pleskl bych toho dětka a ta holka, o můj zachránce, za to mě můžeš ošukat. No tak se. Máš to tak někdo tak, čet?